dneska zápas se Sláví. Pro mě to byl speciální zápas, z toho důvodu, že jsem tady nastupoval asi 3 sezony. Jsem strašně rád, že se nám to povedlo poprvé vyhrát. A nejenom vyhrát, ale prostě byl to pro mě speciální zápas, jak už jsem říkal. Bylo tam i nějaké hecování před zápasem s klukama a musím všem klukům poděkovat, že tam nechali opravdu všechno a šli jsme do toho od začátku naplno a konečně se nám to odměnilo těma třeba bodama.